Dámy a pánové, dovolte, abych vás přivítal na dnešním diskuzním setkání. Jehož hostem je pan Stanislav Bernard. Poprosím o potlesk ještě jednou. Toto diskuzní setkání, stejně jako řadu dalších, pro vás připravila studentská organizace Lidé z praxe, která vznikla pod záštitou Provozně ekonomické fakulty. V případě, že vás zaujme například dnešní setkání, můžete se účastnit spousty dalších. Případně bychom chtěli také doporučit konferenci naší další organizace partnerské, kterou je Business Academy, která pořádá studentskou konferenci, kde více informací najdete na jejich webových stránkách. Pouze něco organizačně k dnešnímu průběhu. Pan Bernard si pro vás připravil zajímavou prezentaci. Po prezentaci bude následovat diskuze s panem Bernardem a v závěru bude následovat autogramiáda. Už v úvodu jsme vám rozdali lístečky, kde vás prosíme o nějakou zpětnou reakci, takže v případě, že budete chtít vyjádřit svůj názor, budeme vděční za každou připomínku. V tuto chvíli bych já už předal slovo panu Bernardovi a v případě, že byste kdykoliv v průběhu chtěli uvést své dotazy, můžete využít aplikace Slido, kterou jistě už velmi dobře znáte z předchozích setkání. Tak a tímto já bych předal slovo. Děkuju. Dobrý den, Standa Bernard se jmenuju. A já jsem tady, hoši mi říkali, že vás je tu hodně a já mám pocit, že fakt, že jo, takže děkuju. Já jsem poprosil, abych mohl dneska sedět, protože trošku mám takovou lehkou chřipku, ale myslím si, že to dám. Takže akorát se nezlobte, že nebudu toho celého stát a že si k tomu na chvilku sednu. Možná trochu změna oproti tomu, co říkal pan kolega. Nebude to tak, že bych jenom já povídal a pak, že bude diskuze. Já si to představuju trochu jinak. Já řeknu úvod, řeknu vám pár základních věcí, které se týkají historie a potom už bych to viděl. A nakonec vlastně už i v té historii máte kdykoliv možnost se kdokoliv na cokoliv zeptat. Protože mi přijde lepší se s váma bavit, než vám něco povídat. Ono stejně budu muset povídat, že? Takže poprosím, výborně. Tady je, ještě k tomu, než do toho vědem, vidíte, že tady je poměrně obsáhlá osnova té prezentace. Já jsem dostal informaci, že vás hlavně zajímá marketing a související věci. Mě taky, takže si myslím, že tady to rezonuje a že můžeme povídat. Samozřejmě, že se můžete zeptat na cokoliv. Na cokoliv nejenom, co je v té prezentaci, ale co vás zajímá, co vás napadne, nebo co vám nebude jasné, protože já to tak občas mívám, že někdo mi něco povídá a mi spousta věcí jasných není, tak se radši ptám. Na ten úplný úvod bych poprosil, abychom vjeli do té historie. Tak, to je velice důležitý slide, protože my jsme pivovar získali v roce 1991. Získali jsme ho v rámci tehdejší malé privatizace v dražbě. No a díky tomu, že to byla dražba, tak vidíte ta dvě čísla. Účetní, nebo chcete-li zůstatková hodnota, byla 9,5 milionu korun a dražba se vyšplhala až na 52 milionů korun. Přesněji 45 milionů korun byla dražební cena a 7 milionů korun byly zásoby. Zásoby jako slad, pivo a tak dál. Bohužel, ono to zní hezky, ale bohužel jsme museli naprostou většinu piva těch zásob zlikvidovat. Prostě to nefungovalo, nedalo se to prodat a tak dále. Takže jsme koupili za 52 milionů korun z úvěru, ze 100% úvěru pro ekonomii. Tehdejší úrok běžný byl 10%. Takže jsme koupili za tuto cenu ruinu, jejíž zůstatková hodnota byla 9,5 milionu korun. To, že to mělo pokaženou pověst, to je tam vyjádřeno tím pojmem neexistence značky. Ona existovala, jmenovalo se to Humpolecké pivo, jmenovalo se to Orlík, Zálesák, ale bylo by lepší, kdyby v té době se to tak nejmenovalo, protože znáte to, jakmile u piva jednou někdo nebo vůbec ta značka má pokaženou pověst, tak napravit je velice zdlouhavý proces. Nakonec nemusím to tady asi klukům a možná i holkám vysvětlovat.
Můžeme jít dál. Tady pár fotek. Vy jste to viděli už i v tom prvním videu, bohužel to trošku možná jsme to měli uvést a říct, že už vlastně začínáme, ale já myslím, že jste to viděli. To bylo založeno právě na těch změnách. Takže můžeme to proklikat. To je čistě, tak tady je, vidíte, Orlík a Zálesák, nebo Sedmičku, výčepní pivo. Můžeme jít dál. Toto byly naše úplně první etikety. No a tady možná ten graf je zajímavý. V roce 1991 to byl ještě státní podnik Jihočeské pivovary. V Humpolci prodal 26 000 hektolitrů piva. Ty další roky už to bylo pod námi a tam ten graf vidíte. Možná poznámku k tomu roku 1995, vidíte tam poměrně dramatický propad prodeje. Ten propad byl způsoben mnoha vlivy, ale ten základní vliv byl ten, že my jsme neměli výrobní kapacitu a už v roce 1994 jsme si sáhli vlastně na strop té výrobní kapacity. A v březnu roku 1995 jsme měli už letní prodeje jako rok předtím. Jinými slovy, pokud bychom neudělali nějaký razantní zásah, tak bychom v létě technologicky, kvalitativně skolabovali. Já jsem v té době neměl moc možností, takže jsem to vyřešil tím, že jsem pivo zdražil, a to tak, že hodně, což samozřejmě, jak vidíte, velice dobře funguje v regulaci prodeje. Ale on to nebyl jediný vliv. To zdražení bylo samozřejmě velmi, velmi důležitý důvod, proč tam byl ten propad, ale do toho bylo mnohem více důvodů, které začaly v té době se sčítat. Za prvé začala cenová válka. V té době nejdražší nebo nejlevnější pivo stálo asi 5 korun 60. Dneska mám pocit, pořád ještě koupíte v akci pivo za nějaké 4 koruny. A to je, bratru, 20 let inflace, jenom pro zajímavost. Do toho začaly velice tvrdé peníze hospodským, aby změnili značku piva. Takže do toho se spojil Prazdroj s Radegastem, takže fúze dvou největších pivovarů na trhu a vznik naprosto dominantního hráče. Takže bylo tam obrovská spousta vlivů a výsledkem byl ten propad prodeje v roce 1995. Tady po té levé straně zase vidíte nějaké takové poznámky. Červeně je tam absence pasteru. My jsme nikdy neměli paster v pivovaře. Dneska máme, ale pouze průtokový paster, maličký, a používáme ho ne na pivo, ale používáme ho na švestku a na višeň. My jsme vlastně otevřeli ten segment těch ovocných piv a veškerá naše piva po celou dobu existence těch 24 let dodáváme na trh čerstvá, nepasterovaná. Dostatečnou trvanlivost zajišťuje studená sterilace, což je postup, který je založen především na čistotě všech výrobních technologických celků a dále na mikrofiltraci. Takže když dneska, a vidíte to dneska ve spoustě reklamách, že nějaká značka začíná dodávat na trh nepasterizované pivo, tak my to vlastně jinak celou dobu neděláme. Můžeme, ano. V roce 1993 jsem zakládal Svaz malých nezávislých pivovarů a k mému velkému překvapení se mi v roce 1995 povedlo prosadit sníženou spotřební daň pro tuto skupinu pivovarů. A já jsem na to do dneška hrdý. A jsem na to hrdý ne, protože se mi to povedlo. Protože když už se vám něco povede, tak většinou už to máte za sebou. A minulost je minulost. Nicméně jsem na to hrdý proto, že v té době byl tady možná jeden, možná dva mini pivovary. Byl to mini pivovar u Fleků a ve Vodičkové ulici v Praze. A dneska, když se trošku na to podíváte, tak zjistíte, že v České republice je 270 mini pivovarů a v počtu mini pivovarů na počet obyvatel jsme mnohokrát předstihli takovou pivovarskou velmoc, jakou je Německo. V Německu funguje těchto pivovarů asi 1000. Ale Němců je 80 milionů. U nás jich je dnes 270 a je nás 10 milionů. Odhaduje se, že v letošním roce
bude na trhu asi 300 mini pivovarů. Samozřejmě, to jsem nezmínil, mini pivovary platí, mají, lépe řečeno, mají nejvyšší tu daňovou úlevu. Ty platí 50% ze spotřební daně. Takže proto je tady tenhle ten moment. Můžeme jít dál. Aha, já už mám ovladač. Zlaté poháry tady z Brna, z Pivexu. Pivex už tuším ani neexistuje, ale v té době to bylo, tak, bylo to mezinárodní veletrh pivovarnictví a sladovnictví a pro nás to bylo obrovsky důležité, protože měli jsme na krku ruinu, měli jsme obrovský úvěr přes 50 milionů korun. Dneska by to pro nás obrovský úvěr nebyl, ale v té době to byl vražedný úvěr za 10%. A když jsme poprvé v roce 1994 přihlásili piva do soutěže na Pivexu a najednou jsme zjistili, že náš ležák vyhrál dva zlaté poháry u odborné i u laické poroty, tak pro nás to bylo takového něco jako, že prostě obrovské pozbuzení. Dá se to, pojďme dál. Takže proto tady tato fotka. No a o tom už jsem, to už jsem trošku naznačil. Jestli vám to nevadí, já si teda fakt trošku k tomu sednu a budu povídat dál. Tady vidíte vlastně to, co už jsem zmínil. Spojení Prazdroj Radegast, obrovský dominantní hráč na trhu, který si mohl diktovat, co chtěl, měl v ruce dvě prakticky nejlepší značky, možná Budvar ještě v té době. A tak dál, a tak dál. U nás to vedlo k tomu, jak jsem říkal, k tomu poklesu v roce 95 a pak až do roku 2001 vidíte, že to šlo nahoru, dolů. Největší problém těch let byly úplatky hospodským. On to je ostatně problém dodnes. My jsme třeba získali, my jsme to nedělali, a získali jsme třeba 5 malých hospod, do každé jsme museli dát vybavení, chlazení a výčepní techniku zhruba za 50 tisíc korun, ale nedávali jsme jim peníze. No a těch 5 malých hospod jsme získali, no a o jednu velkou jsme přišli tím, že dostala prachy, no a jenomže problém byl v tom, že jsme vydali, jak říkám, 5x50, čtvrt milionu korun do 5 malých hospod, a tím, že jsme přišli o jednu velkou, tak jsme celkově klesali v prodeji. Protože ta jedna velká vytočila více piva než těch 5 získaných dohromady. V roce 2000 jsme se transformovali na akciovou společnost a zároveň jsme tady kousek v Rajhradě u Brna koupili humnovou sladovnu od obchodních sladoven Prostějov, dneska jsou to sladovny Suflé. S tím, že hlavní důvod byl, že jsme chtěli mít všechny hlavní suroviny pod vlastní kontrolou. A slad je samozřejmě jako nejhlavnější surovina pro výrobu piva společně s vodou a s chmelem. Ta sladovna funguje dodnes, možná někteří z vás kolem ní jezdí vlakem. Má kapacitu 6,5 tisíce tun humnového sladu, což je zase typ výroby sladu, který už se dneska moc nenosí. Většina sladoven je automatizovaných a podobně. Nicméně pro výrobu tradičního českého ležáku ten humnový slad je velmi, velmi dobrý a velmi vhodný. A v roce 2001 jsme prodali polovinu naší firmy Belgičanům. Tím strategickým partnerem se stal pivovar Divel Mordgat. Prodali jsme jim rovných 50%. Což je velmi takový nezvyklý model, protože většinou, když někdo chce investovat, tak kupuje minimálně 51%. My jsme ovšem, my bychom se jinak s nima nespojili, tak. My jsme nechtěli prodat firmu a nechtěli jsme ve vlastní firmě být na návštěvě, takže jsme jim prodali rovných 50%, oni s tím souhlasili a zrovna minulý týden jsme měli po asi roce a čtvrt představenstvo, kde jsme se sešli všichni dohromady, protože poslední rok představenstva fungují po videokonferencích. No a takže vlastně jsme zjistili, že už jsme spolu prakticky 15 let. No a za těch 15 let, ačkoliv máme takovéto uspořádání půl na půl, takže všichni si z toho dovodíte, že se musíme být schopni na všem domluvit, tak
tím, že spolu jsme 15 let, tak jsme se vždycky na všem domluvili. A hlavní informace pro vás je, že Belgičané nám vlastně vůbec nezasahují do řízení firmy. Do receptury už vůbec ne, ale ani do procesů a do těchto věcí. Spíš bych řekl, že se navzájem inspirujeme. Oni něčím nás, my něčím je. Můžeme asi jít dál. No a to je k té historii. Já jsem ji tam zařadil a ona tam je zařazena proto, abyste tak trošku si udělali představu a obrázek o tom, za jakých podmínek jsme startovali. Prosím, otázky tady k tomu. Tak, tamhle slyšná má otázku. Pojďte chviličku, moment, než k vám dojde mikrofon. Už? Slyšíme se? Jo. Tak, dobrý den, já jsem se chtěla zeptat základní kapitál. Jaký jste tam měl kapitál, kromě toho dluhu 50 milionů? Předpokládám, že asi nějaké lidské zdroje, které věděli, o co jde, jestli byste mohl specifikovat. A pak by mě zajímalo, proč jste prodal 50%? Co se týče lidí, takhle, ke kapitálu mělo to 9,5 milionů zůstatkovou hodnotu a víc k tomu asi není moc co říct. Ty fotky jste viděli, bylo to skutečně v zoufalém stavu. Co se týče lidí, tak my jsme začínali tak, že z tehdejších 30 lidí jsme převzali od státního podniku 20 a doplnili jsme to 10 lidma vesměs z rodin mých společníků tehdejší. Jsme začínali jako 3 společníci. Takže jsme začínali s 30 lidma. Pro vaši představu, momentálně zaměstnáváme 170 lidí v pivovaře a asi 23 lidí tady v Rajhradě, takže jsme na zhruba 200 lidech. No a vy jste se ptala, ta druhá část otázky byla proč? Úplně jednoduše, obor pivovarství je obrovský konkurenční obor. Navíc ty karty byly rozdány tak, že některé značky, které byly státem podporovány, jako Prazdroj, Budvar a další, protože to byly pivovary, které byly určeny pro export, tak do těch se investovalo, navíc měli vybudovanou celostátní distribuci, měli hodnotné značky, no a zbytek pivovarů byl na tom nesrovnatelně hůř, no a zrovna Humpolecký pivovar byl na tom tak, že tehdejší ředitel státního podniku dostal za úkol jej zavřít. A vlastně měsíc před dražbou už ten pivovar uzavřel s tím, že nevařil pivo. Takže v tom roce 2001, to bylo 10 let po dražbě, my jsme 10 roků bojovali za prvé o přežití, což byla velká zábava, musím říct, to nás bavilo. A on, nedělám si jenom legraci teďka. A za další, jednak jsme bojovali o přežití a stále to bylo o tom, že ten obor byl, do toho začaly ty úplatky hospodským a tak dál a tak dál. No a i když jsme všechny vydělané peníze reinvestovali zpátky do firmy, tak či tak jsme pořád byli v takovém, řeknu, prehistorickém technologickém stavu. Takže ten hlavní důvod, proč jsme prodali těch 50%, byl, že jsme chtěli akcelerovat vývoj. A když k tomu dám osobní poznámku, mi osobně je naprosto srdečně jedno, jestli vlastním 100% ve firmě, která třeba méně funguje nebo nefunguje, a nebo vlastním čtvrtinu firmy, ale která funguje. Takže není mi to jedno, ale co jsem chtěl říct, co je mi jedno, jestli mám 100% nebo 25%. Pro mě je rozhodující ten proces a ne ten pocit majetku. Jestli stačí, tak ta odpověď. Dobrý. Ještě nějaká otázka tady k tomu, protože pak můžeme přejít dál. Prosím. Tak, tam uprostřed. Tak já jsem se chtěl zeptat, proč zrovna pivovar, když tam teda jste si musel ještě půjčit tak hodně nakonec, jestli nebyla třeba nějaká lepší možnost, nebo? Tu otázku dostávám často, děkuju. Já se to pokusím přiblížit úplně jednoduše. Vy dneska uvažujete úplně jinak, protože když budete začínat s čímkoliv,
No, tak budete nejprve přemýšlet o tom, do čeho, do jakého oboru, do čeho vůbec investovat, nebo s jakou firmou, s jakou činností začínat. A je to dáno tím, že tady je vlastně více než čtvrtstoletí tato možnost. Představte si situaci, že je vám 35 roků a těch 35 roků jste nemohli vůbec nic. Najednou přijde revoluce a po revoluci najednou ta možnost je. No a protože v té době zase my jsme neměli žádné zkušenosti, nulové. S pivem jsem měl zkušenost asi jako většina z vás, chutnalo mi. A bylo to tak, že vlastně tím, že probíhal ten proces malé privatizace, kdy stát dražil takové ty malé provozovny, tak vlastně my jsme ani moc neuvažovali o tom, proč zrovna pivovar, ale uvažovali jsme tak, že chceme začít podnikat. To byl můj osobní důvod. A můj společník Pepa Vávra zase naopak byl profesionální sládek. Takže vlastně on přišel s informací, v Humpolci se draží pivovar, já jsem v té době bydlel v Háji ve Slezsku, takže jsem do Humpolce zajel poprvé v životě, no a druhý den jsme šli na dražbu a koupili jsme to. A teprve pak jsme začali uvažovat, co s tím. Takže ten postup byl naprosto proti všem učebnicovým a jiným příručkám. Tak, ještě nějaká další otázka k tématu? Chtěl jenom zeptat, jestli si myslíte, že bylo vlastně v těch 90. letech jednodušší začít teda podnikat nebo než teďka, nebo jestli vlastně jsou ty možnosti furt stejný? Děkuju. Já si myslím, že principiálně bylo jednodušší. Bylo jednodušší, ale samozřejmě to je jenom část odpovědi. Bylo to jednodušší z toho pohledu, že dneska ta konkurence v těch jednotlivých oborech je mnohem zahuštěnější, než byla v té době. Na druhé straně byla zase spousta věcí, takhle já jsem tady před chvilkou řekl, že v pivovarnictví byla, je a zřejmě i bude obrovská konkurence, ale ten samotný začátek byl o tom, že my jsme třeba začali dělat reklamu a začali jsme dávat o sobě vědět v době, kdy ty velké pivovary spaly. Takže to byla naše obrovská výhoda. Než oni se probrali, tak o nás už se vidělo. V tom byla obrovská výhoda. Byla obrovská výhoda taky v tom, že když jsme uvařili svoje první dobré pivo, a začali jsme objíždět ty hospodské. Pominu to, že nás posílali pryč, když zjistili, že odkud jsme. Ale to jsme s nimi asi dokázali vykomunikovat, protože jsme řekli, my jsme někdo jiní a chceme to dělat dobře. No a jakmile to ochutnali, no tak najednou jsme zjistili, to jste viděli na tom grafu, jak to letělo nahoru. My jsme najednou prodávali piva mraky. Takže z tohohle úhlu pohledu to bylo jednodušší. Na druhé straně třeba platební morálka těch partnerů mnohdy byla nulová. Narazili jste na spousty podvodníků. Nefungovaly soudy. Nefungovalo vymáhání, exekuce. Dneska, když bych řekl svůj vnitřní pocit, tak ve velké většině případů zjišťuju, že exekutoři dělají s prominutím sviňárny. Mnohdy. Jsou tam zločinná spolčení. Ale v té době to bylo přesně naopak. V té době ten dlužník byl v absolutní výhodě. Protože neexistoval způsob, jak ty peníze získat. Nevím, těch aspektů bylo mnohem víc, ale ty základní jsem, doufám, popsal. Takže myslím si, že celkově to jednodušší bylo, ale když bych se na to podíval ještě z větší jako šířky a nadhledu a odstupu, tak jsem zároveň přesvědčen, že i dnes existuje a myslím si, že téměř neomezené množství možností, v čem začít podnikat. Jenom je potřeba se na to naladit a nacítit si to a najít tu skulinu. A oni existují, to máte jako v hudbě. Taky asi nemůžeme říct, že už veškerá hudba je vymyšlená, to je blbost, že? Pořád jsem přesvědčen, že vždycky přijde nějaká nová kapela, vždycky přijde nějaký nový skladatel,
který prostě přijde a najednou vystřihne něco, co nikdo před ním nikdy neudělal. A to je to samé s biznisem, s podnikáním. Tak a ještě nějaká otázka k tomuto tématu? Tak, ještě jedna a pak už bychom šli dál. Chviličku jenom poprosím počkat na mikrofon. Možná by to chtělo nějaké sprintery s těmi mikrofony. Takže ještě jednou, protože jsem ty vaše začátky vlastně sledoval, měl bych takovou otázku neúplně k té ekonomice, nebo možná je to s tím spojený s marketingem a s tím začátkem. Vůbec, jak jste dostal, jak vám přišla ta myšlenka prosadit tenkrát v parlamentu snížení daně pro malé pivovary? Vůbec, protože víme, jak se dostat k politikovi je těžký, víme, jak vůbec prosadit nějaký názor, kterýkoliv, je takřka nemožný, protože každý vám řekne, takových jako jste vy, my známe. Musíte získat člověka, který si to vezme za svý a pak vaše myšlenky někde pustí dál. Samozřejmě politický obchod. Tak mám, ta první ta otázka je, jak jste na toto vůbec kápli, jakoby na tu myšlenku. A druhá otázka pro mě je velmi, možná důležitější, jak se vám to podařilo prosadit. Děkuju. Takže... Jak jsme na to kápli, to bylo úplně jednoduché. Já jsem se hned někdy z kraje roku 92 potkal na marketingovém semináři na Skalském dvoře s jedním Němcem, jmenoval se Roland Demleitner, a byl to vlastně jednatel německého svazu Mittelständische Unabhängige Brauereien, to znamená středních nezávislých pivovarů. Ty pivovary pak jsme zjistili, že pak splňovali tu samou podmínku, nebo lépe řečeno jsme nastavili stejnou podmínku velikosti, ta velikost byla omezena 200 000 hektolitry a nezávislost spočívala v tom, že ten pivovar nesměl být spojen s žádným jiným. Takže když jsem se s ním potkal a dal jsem se s ním svoji tehdejší němčinou do řeči, tak jsem pochopil, že v Německu to tak mají. A to byl taky ten důvod, když jsem tady zmiňoval, že v Německu mají přes 1000 těch mini pivovarů. Proč se tam těch 1000 mini pivovarů udrželo? A vlastně mi seplo, že toto je jediná možnost, jak ten obor zachovat pestrý. Protože víte, kolik jsem v té době vedl debat a nechci říct hádek, ale jako sporů s ekonomy a s kamarády, s liberálně nebo liberálně orientovanými a podobně, že říkali, to je přeci naprostý nesmysl, ty vybojuješ nějakou výhodu pro určitou skupinu, to je špatně a podobně. Já říkám, OK, já jsem si toho vědom, ale mě nezajímá, jestli to je výhoda pro někoho, mě zajímá, jaký to bude mít dopad na ten obor. A když se podíváte, stačí po Evropě, když se podíváte hned vedle Německa, třeba do Holandska. V Holandsku je Heineken, Grolsch, dva giganti, teda Heineken, Grolsch je menší, ale pořád je to velký pivovar, no a pak je tam pár nějakých pivovarů, malých, a tím to končí. A takhle to vypadá ve velké většině zemí světa. My jsme tak tradiční pivovarská země, minimálně srovnatelná s Bavorskem. No a řeknu vám, že těsně po revoluci tady bylo asi 70 pivovarů a ty pivovary končily jeden za druhým. Takže mi došlo v tom roce 1993, že máme jedinou možnost pokusit se prosadit něco podobného, anebo, když se to nepovede, tak skončíme tak jako to Holandsko. A ten pojem, slavný pojem české pivo ve světě, se vlastně zničí. Takže to byl ten důvod, jak vůbec mě ta myšlenka napadla. Já jsem se s Rolandem potom dal do řeči, on mi poskytl jejich podklady, zjistil jsem, jak je to v jednotlivých zemích Evropy. Došlo mi, a teďka k tomu jak, to je ta druhá část otázky. Došlo mi, že samozřejmě, když někam přijedu jako Standa Bernard, který si v Humpolci vydražil pivovar a řekne, my chceme mít nižší spotřební daň, ještě ekonomům nemusím vysvětlovat, co je to spotřební daň. Není to, tehdy to byl jeden z nejčastějších argumentů, že chceme mít výhodu oproti všem ostatním, oproti obuvníkům, ševcům a já nevím komu, ale ti samozřejmě žádnou spotřební daň nemají. To je pivní daň, chcete-li, nebo daň z alkoholu, daň z nikotinu a podobně. A my jsme chtěli tu diferenciaci, nebo chcete-li tu úlevu pouze v té pivní dani, samozřejmě. Takže z Německa jsem zjistil, jak to funguje,
Dostala se mi do ruk směrnice, tehdy to ještě nebyla ani Evropská unie, bylo to Evropské hospodářské společenství, o možné harmonizaci spotřebních daní. Takže tím jsem se orientoval. No a pak mi došlo, že samozřejmě nemůžu někam přijít a říct Standa Bernard, dejte nám úlevu na dani. Takže jsem založil v Humpolci svaz malých nezávislých pivovarů. Do něj se tehdy združilo asi 25 těchto mini pivovarů. No a rázem existoval právní subjekt, který mohl začít jednat. No, pravda je ta, že z těch 25 pivovarů, těch lidí, kteří by jako do toho začali šlapat podobně jako já, tak byl jsem to já. A byli to dva lidé, byl to spolumajitel Chodové plané a paní ředitelka z Náchoda. Ti dva pomáhali, zbytek se vezl. No a teďka jakým způsobem? Nejprve jsem obcházel všechna možná ministerstva a úřady. Začal jsem tady v Brně, protože v Brně, jak víte, je Úřad pro ochranu hospodářské soutěže. A mi připadalo naprosto přirozené, když jsem viděl ty dopady v těch jednotlivých zemích, že tudy bych měl začít. A když jsem začal, tak jsem taky hned skončil, protože jsem byl ujištěn, že není šance. Naopak tehdejší šéf antimonopolního úřadu to vůbec nepochopil a šel proti tomu. Pak jsem šel za ministrem zemědělství, ten tak jako umyslně ty lidi nejmenuju, protože někteří už jsou i mrtví a podobně, a to není podstatné. A tak jsem to fakt nemyslel. No dobře, taky nemusíte vědět všechno. Minister zemědělství, ten se tvářil jako, že to dává smysl a že tomu pomůže a neudělal vůbec nic. No a prapodivně a paradoxně minister financí, který byl jedna ruka s Klausem, a v podstatě byli kolegové a byl samozřejmě na úplně stejné lodi, tak ten paradoxně jako jediný dokonce v médiích připustil, že si to dovede představit, protože pochopil, ten měl asi trošku schopnost toho nadhledu. Jenomže jakmile to připustil v médiích, tak se na něho strhla obrovská palba ze všech stran. Prostě, že to je nesmysl a že by to zničilo daňový systém a tak dále. Takže jsem zjistil, že tudy cesta nevede a pak jsem se obrátil, vzpomněl jsem si, že jeden můj spolužák v té době byl v parlamentu. Takže jsem se obrátil na svého spolužáka v parlamentu a řekl jsem, poslouchej, já bych potřeboval se tady mít možnost pobavit s pár poslancema a vysvětlit jim, o co mi jde. Toto on mi zprostředkoval. Já jsem, podotýkám, byli to poslanci z vládní koalice, tehdejší vládní koalice, což byli lidi jednoznačně z pravice, kteří byli jako pravice, en bloc byla naprosto proti tomu principu. A mimochodem, já jsem pravičák. A takže já jsem se k těm lidem dostal, vysvětlil jsem jim, co jde, a oni řekli, nám to smysl dává, no a pak byl ten moment, jak to vlastně v tom parlamentu prosadit. Oni věděli, že kdyby to podali oni, jako poslanecký návrh, takže nemá šanci to projít, protože existovala nepsaná dohoda mezi tím poslaneckými kluby a vládou, těmi vládními poslaneckými kluby a vládou, že nepůjdou v zásadních otázkách proti sobě a daně patří k zásadním otázkám. No tak oni to vymysleli trošku jinak. Oni si řekli, dobře, my se domluvíme s nějakým opozičním poslancem, nakonec se domluvili s jedním ekonomem z levého bloku, to byla taková, teď řeknu nesmysl, demokratičtí komunisté, říkám, je to nesmysl, ale říkám to zcela vědomě. A v podstatě se s ním domluvili na tom, že ten poslanecký návrh podá on. No a přeskakuju to, že jsme všem poslancům dali do počítače nebo diskety s hrou, kde si mohli hrát. A oni tam stejně dost času nemají co dělat. A když si odehráli první kolo a postupovali do dalšího levelu,
až se těšili, že budou hrát vyšší úroveň, tak jim to nasměrovalo do prezentace, proč mají hlasovat pro náš návrh a teprve potom si mohli hrát dál, že? Takže to byla taková třešinka na dortu. Nicméně ten princip hlavní, proč to prošlo, byl ten, že to podal opoziční poslanec. Tím pádem celá opozice byla pro, oni hlasují stádně. Celá opozice byla pro a v té koaliční části, já jsem tehdy přesvědčil asi 5 koaličních poslanců, ale samozřejmě zase každý z nich má nějaké dobré kamarády, známé a ti vysvětlili to těm dalším. Jinými slovy, v té koaliční části se našlo dost lidí, kteří tu ruku zdvihli. Takže vlastně takovýmto, byla v tom taktika, byla v tom hra, všechno možné. Ono celý život je jinak hra. Takže vlastně to byl ten princip. Já jsem hrdý na to, že nikdo nedostal ani korunu. Co bylo ještě pak zábavné, ono to, ten parlament to schválil v prosinci roku 1994 a poté pan prezident, kterého jsem si velmi vážil, Václav Havel, dal podnět ústavnímu soudu k přezkoumání tady toho principu. A opět jsme v Brně. Nevím, čím to je. A samozřejmě to nebylo z jeho hlavy. To byl tvrdý lobbying velkých pivovarů, protože oni to chtěli co nejrychleji smést a začít si diktovat podmínky na trhu. Nicméně ten důvod, proč to podal, jako tento odůvodnění, proč to dává ústavnímu soudu, bylo, že to odporuje základní listině práva svobod. Což teda, můžu to říct úplně na plnou pusu, holá blbost, protože ten princip platí v občanském slova smyslu. Každý z nás je si roven v občanském slova smyslu, ale daňový systém je jedna velká nerovnost. Takže ústavní soud někdy v první polovině roku 1995 potvrdil, že to platí, i když jsem teda zase zažíval málem infarkty, protože 2 roky jsem to prosazoval a pak to klidně ten ústavní soud mohl smáznout. Ale ne, potvrdil to a od 1. července 1995, takže vlastně letos to bude 20 let, ten princip platí a výsledky už jsem vám vlastně řekl. Máme tady, letos tady bude 300 mini pivovarů a z těch 70, říkám už do toho roku 90, než to začalo platit do toho roku 95, už těch pivovarů, které zanikly, bylo kolem 20. Těch průmyslových pivovarů, takže jich bylo řádově 50. No a dnes jich je asi 45. Takže vlastně ten princip pomohl zachovat pestrost celého českého pivního trhu. Prosím. Takže jestli toto stačí k té historii, fajn. Investice asi přeskočíme, protože to bychom mohli ukazovat, já nevím, tam jsou obrázky, jsou tam nějaký, nebo? Tak tam skoč, já to jenom prolítnu. Já to nebudu, prosím vás, toto nebudu komentovat, ani to nečtěte. Celou tu dobu jenom opravujeme, investujeme, jo? Takže spíš ty fotky. Stará varna, nová varna. Kotelna, varna vevnitř. Spilka, ta už dneska v tomto místě neexistuje. To, co vidíte tam na tom horním obrázku, tu klenbu, na tom místě dneska je dneska nové oddělení přetlačních tanků, které uvidíte dál. Tady vidíte stavbu stáčírny sudů a nahoře je, já chci říct klubovna, ale v podstatě místnost pro zaměstnance, jídelna, stáčení piva do sudů. Tady jsme budovali nové oddělení ležáckých tanků. Tady snad tomu poznámku, my všude tvrdíme, že vaříme pivo tradičním způsobem. A jeden z těch důvodů, nebo jeden z těch principů tradičního způsobu vaření piva je, že zachováváme oddělené hlavní kvašení od zrání v ležáckých tancích. A ono to není jenom o tom to říct, ale druhá věc je to zrealizovat. Toto byl vlastně to, co vidíte tam vpravo, jak tam vkládáme ten ležácký tank z toho jeřábu, to byl vlastně jediný moment, kdy jsme se s Belgičany dohadovali. Půl roku nemohli pochopit, proč, když naprostá většina světových pivovarů ruší ležácká oddělení, tak proč my je budujeme? Pardon.
Jenže ta moje myšlenka byla zcela jednoduchá. Jestli chceme dělat to nejlepší možné pivo, tak nemůžeme prostě si zjednodušovat výrobní postup. A nakonec to dopadlo po půl roce tak, že vlastně přijeli Belgičani a Michel Morgat, což je spolumajitel, říká Stando, Hedviga, což je výrobní ředitel, Hedviga nepřesvědčíme, tam není šance, nicméně, my vycházíme z toho, že ten trh znáš a respektujeme tvoje rozhodnutí. Takže jsme do toho šli. Ta investice, kterou tam vidíte, stála 50 milionů korun. V loňském roce jsme otevřeli další část, takže jenom v těch ležáckých tancích už je nainvestováno asi 110-120 milionů korun. Já to říkám spíš proto, že nestačí někde něco říkat, ale pokud to něco vyvolá, tak to znamená, že je potřeba to i respektovat a realizovat. A počítat i s tím, že to bude stát třeba moře peněz. Tady ta hlavní budova, tak jak ji vidíte, tak ta dneska vypadá jinak, protože zrovna teď probíhá nástavba dalšího patra, kde bude. Máme málo místa a potřebujeme zvětšit taky laboratoř. Tady vidíte výstavbu, tam jak je ta klenba, to byly ty otevřené tanky na té spilce, které jste viděli před chvilkou. My jsme to celé zakousli do země a je to asi 14 metrů hluboké. A na tom místě tady vidíte ze zhora focené, jak jsme tam vkládali přetlačné tanky. Toto je jako úplně letecký pohled a takhle to vypadá ze spoda. Všechno jsme to zapustili do země, navenek je tam prostě, jsme v centru města, takže je tam nízká budova a přitom na tom mini prostoru se dá realizovat cokoliv téměř. Tady vidíte další etapu rozšiřování ležáckých sklepů, která už je taky hotová. Takhle to vypadalo v loni, když se to montovalo. V loni a předloni. Tady ty dvě žluté šipky, zhruba za měsíc tam přijdou dva obří kvasné tanky, cylindrokonické tanky, každý bude mít objem 2400 hektolitrů, jenom teď doufám, že to tam nějak dovezem, protože mám zprávy, že jsou dost velké a že mají trošku problém vymyslet trasu. A tyhle tanky budou sloužit výhradně k výrobě našeho nového piva Ale, svrchně kvašeného Ale, který asi znáte ty billboardy. No a tady vidíte vizualizaci. Když jste viděli předtím ten pohled na pivovar ze zhora, to je tento pohled. Tady vpravo je kotelna a nahoře vidíte takovou budovu vysokou, to jsou bývalé štoky, kde se chladilo pivo v otevřených vanách, pouze vzduchem. No a teď to přeskáču a tady vidíte vizualizaci, jak bude vypadat návštěvnické centrum. Půlka kotelny se rozřízne, tam bude vstupní pasáž, pak ten tubus nahoru, tam bude vlastně výtahová a schodišťová část. A úplně nahoře, tam, jak jsem říkal, že byly ty štoky, tak tam vznikne návštěvnické centrum s krásným výhledem na celý Humpolec a okolní Vysočinu. Tady vidíte nějakou vizualizaci, jak by mohl vypadat interiér toho návštěvnického centra. To je zase pohled ze spoda na to též. A jenom pár fotek z Rajhradu, že jsme tady poblíž, takže takhle vypadá sledovna. Humna, nová čistička odpadních vod, nová sila a to je vše. To je tolik investicím. Dál bych se do toho nepouštěl, pouze pokud máte někdo jakýkoliv dotaz. Tak je nějaká otázka k tomuto tématu? Tak já myslím, že si můžeme přesunout dál. Dobře. Tady já vím o tom, že vás zajímá marketing a reklama, mě taky, ale chci se vás zeptat, zajímá vás ta třetí odsečka poslání firmy a firemní hodnoty nebo firemní kultura? Zajímá?
Ne, jo. Tak já bych se u toho krátce zdržel. Sorry. Poslání, to je velmi, velmi, velmi stručně, to jsme nakonec jednu věc. Jak poslání, tak firemní hodnoty definovali naši lidé. Nevymýšleli jsme to v kanclu. A toto bych třikrát podtrhl a teď bych dal 5 minut ticha, aby vám to došlo. A sorry, já vím, že vám to došlo dávno. Ale ve naprosté většině korporací se firemní kultura tvoří ze zhora. Vymyslí se to někde na ředitelství nebo v nějaké úzké skupině lidí, pak se to rozvěsí po kancelářích, po provozech a je to definované. Problém je ten, že pokud to nevymyslí přímo lidé, tak to jenom tak vnímají, ale není to jejich. Takže my jsme si řekli, půjdeme na to z druhé strany a vymyslí to naši lidé. Poslání vlastní cestou k poctivému českému pivu. Toto konkrétně vymysleli ženské v laboratoři a zní to úplně jednoduše, že jo. Vlastní cestou, pravda, je náš slogan, vydáváme i magazín už 10 let, který se jmenuje Vlastní cestou. A k poctivému českému pivu to zní až zase jednoduše, poctivá káva a poctivé všechno, ale české pivo patří k nejlepším pivům na světě. A my jsme si řekli, že když ho budeme dělat poctivě, tak bude i naše pivo patřit nejlepším pivům na světě. Takže nakonec jsme řekli, proč ne, a přijali jsme to v této podobě. A pravda je, že od té doby ocenění z celého světa to potvrdila. Těch ocenění ze světa z nejrůznějších soutěží máme mraky. A je to od Austrálie přes Ameriku, Evropu, Kanadu a nevím, po celém světě. No a teďka k hodnotám. Celý ten proces, jenom podotýkám, když jsem měl poslední přednášku pro jednu nadnárodní firmu, tak celá ta přednáška byla jenom o tomto tématu. Bylo to, tomu se dá věnovat skutečně moře času, ale vím, že někteří z vás nechcete, tak nebudem. K těm hodnotám, my jsme řekli, udělali jsme to tak, že jsme oslovili lidi a řekli jsme jim, pojďte, dejte nám návrhy. Každý mohl, kdo chtěl. Nebylo to povinné, bylo to dobrovolné, řekli jsme, kdo chcete, dejte nám návrhy. Sešlo se nám asi 130 slov. My jako vedení jsme udělali jedinou věc, že jsme seškrtali synonyma a řekněme významově velmi podobná slova, nechali jsme tam jednoho zástupce. No a znova jsme to těm lidem vrátili a řekli jsme tak, a teď prostě vyberte třeba každý jedno slovo. Já už si to ani nepamatuju přesně, no, že to asi 7-8 let, ale řekli jsme, teď máte možnost každý dát jednu tu hodnotu, jedno slovo. No a pak, jakmile se nám to sešlo, tak jsme potom prostým sčítáním hlasů vybrali ty firemní hodnoty, které lidi chtěli. Zajímavé na tom bylo to, že už jenom ten proces, my jsme jim dali dost času, protože respektovali jsme třeba to, že je letní sezóna, kdy lidé neví, kam dřív skočit. Nebo že probíhá ekonomický audit, takže zase na ekonomickém mají práce hodně a tak dál. Takže jsme to nikam netlačili a vždycky jsme těm lidem dali dostatek času. Nakonec to trvalo celé i s tím posláním rok a půl. Pro mě v té době to bylo nepředstavitelné, protože my jsme ta rozhodnutí dělali často takhle. Jsme rozhodovali z voleje. A najednou prostě proces, který trvá rok a půl, řekl jsem si, to je teda investice, no, dobře. Ale co je zajímavé, už v průběhu toho, jak ti lidé se nad tím zamýšleli, jak o tom diskutovali, tak najednou jsem zjistil a cítil jsem, že v té firmě se čistí atmosféra. Jsme byli do té doby firma jako každá jiná, byly tam takové vztahy, makové vztahy, lepší, horší. Neříkám, že byly nějak moc špatné, to v žádném případě, protože tak či tak jsme byli malá firma. Ale najednou jsem cítil, bytostně jsem to cítil, že je tam lepší energie v té firmě. A už jenom to, že ti lidi diskutovali o tom a cítili, že jsme jim dali tu možnost si to sami zvolit, tak to začalo fungovat. Další věc byla, že jsem zjistil, že si obecně vesměs zvolili tu hodnotu, která jim na daném pracovišti nejvíce chyběla. Oni po ní volali.
A tím, že jsme jim dali tu možnost, tak měli možnost to projevit. No a nakonec vzniklo tady mám ještě trošku jinou prezentaci, která se toho týká, ale nechci zabíhat do těch úplných podrobností. Jo, přeskoč to, prosím. Jo, toto tam nechej. Nakonec vzniklo těchto pět slov. Otevřenost, důvěra, spolupráce, odpovědnost a pozitivita. Všimněte si, že tvoří jakýsi pentagram. A všimněte si těch šipek. Oni tam nejsou jenom tak pro nic za nic. Oni totiž fungují tak, že každá z těch hodnot je provázaná s každou ostatní hodnotou. Pokud jednu z těch hodnot začnete bourat, nabourávat, tak se vám to začne sypat celé. Je to, řeknu, jako silný nástroj. A ani možná nástroj není dobré slovo, protože spíš bych řekl to, že to funguje tak, že mezi těma lidma to vyčistilo vztahy, vylepšilo energii. Prostě ti lidi najednou věděli, že co je ten základ pro tu firmu. Má to spousty přínosů dodnes. My, když vybíráme nové lidi, tak vybíráme nové lidi, kromě toho, že mají nějaké reference, že mají vzdělání, že mají nějakou praxi, tak nikdy do firmy nevybereme někoho, kdo by zjevně s některou těch hodnot nerezonoval. Můžete si vybrat toho největšího odborníka, ale pokud lidsky vám tam nebude sedět, tak se vám stane, že vám tam rozeštve atmosféru. To se netýká jenom firmy, to se týká jakéhokoliv sportovního klubu, jakéhokoliv vůbec skupiny kamarádů a tak dál. To platí obecně v životě. V té prezentaci je, jaké to pak mělo důsledky. Nám se snížila fluktuace výrazně. Snížila se nám nemocnost výrazně. Ale to všechno já nepovažuji za tak klíčové a tak důležité, jako to, že v té firmě se člověk dneska dobře cítí. A to je důležité i pro mě, protože když jsem začínal, tak jsem měl představu, že pokud někdy uspějem a budem bohatí, takže budem zároveň i šťastní. Je to blbost. Dneska jsme bohatí a jsme šťastní, teda, jo, to jo. Ale ne kvůli těch peněz. To vám říkám s plnou vážností. Někdy se mi stane, že si projdu firmu a jenom vnímám, nezasahuji do ničeho. A je nádherné vnímat to, že ti lidi s tou důvěrou, kterou dostali, tak ono totiž na druhé straně, na druhém konci důvěry je zodpovědnost. Když máte naprostou volnost, tak víte, že se můžete rozhodovat, ale víte, jak to je. Když se blbě rozhodnete, tak je to špatně a může to někdy stát i život, když je to v autě nebo podobně. Jinými slovy, velká míra důvěry či svobody zároveň generuje mnohem větší přirozenou zodpovědnost a tak dále. A když jsem zmínil to, že někdy si firmu jenom tak projdu a vnímám, tak já to tam cítím. A vím, že nemusím těm lidem stát za zadkem a dneska už bych to ani neuměl. Já jsem v poslední době zcela přestal se zabývat denním řízením firmy. Na to jsou na klíčových místech schopní lidé a to je vždycky základ. Jakmile najdete schopného člověka a dokážete mu tu problematiku delegovat, ale delegovat znamená tak, že budete mít vnitřní jistotu, že on už ví, o čem je řeč, navíc bude kompatibilní s těmi hodnotami, tak pak je lepší mu nechat svobodu, než mu kecat do práce, protože ty nejschopnější lidi bez důvěry vyženete z té firmy. A moje poznámka, pokud se dostanete do nějaké firmy a nebudete mít svoji a budou vás královsky platit, ale vy se tam nebudete cítit dobře právě z těch důvodů, že třeba ty firemní hodnoty nebo řekněme ta firemní atmosféra tam nebude dobrá,
Moje poznámka je, běžte o dům dál. Nechte je být, ať se v tom plácají sami. Vy máte jenom jeden život, aspoň ten dnešní. Takže, když bych tohle říkám, o tom můžeme povídat další hodinu, a nechci to natahovat. Uzavřel bych to zhruba tím, že toto byla asi naše nejdůležitější investice, kterou jsme za celou dobu, za těch 25 roků udělali. Ačkoliv pro vaši představu momentálně investujeme třeba v loňském roce jenom do technologií asi těch 120-130 milionů korun plus další desítky milionů korun do obalů a do těchto věcí. Ale ta měkká část, soft, firemní kultura, hodnoty, poslání, pokud se dobře udělá a ti lidi cítí, že to je na férovku, že to není jenom jako, že to není jenom na povrchu, že to jde skutečně zevnitř, tak toto byla ta nejlepší investice, kterou jsme za celou tu dobu udělali. Tolik tady k tomu. Jestli k tomu máte nějaký dotaz, samozřejmě rád zodpovím. Tak nějaká otázka k tomuto tématu? Tak to vypadá, že můžeme postupit dál. Takže budeme na Jo. Se vždycky bavíme, co tam dáme. Co tam pak dá, já pak nevím, co to je. Tady tento graf jsme tam dali velmi, velmi úmyslně, protože mnoho lidí má pocit, že my už jsme malí, že už jsme velký pivovar. Realitu vidíte tady. Náš tržní podíl jsou necelá 2%. Pravda je, že naše značka je někde úplně jinde. Jinými slovy, ona nejenom, že předbíhá objem prodeje, ale ona ho mnohonásobně předbíhá. To je asi tak, já to tak vnímám, já to tak dělám intuitivně a cítím, že to tak má být. Takže tady toto je víceméně jenom připomenutí toho, že jsme pořád malý pivovar. Tady vidíte pár fotek, toto je prodejna, značková prodejna přímo naproti pivovaru. A v marketingu je proto, že to je koncept marketingový. To není jenom, že prodáváme pivo. My jich dneska máme po republice 8. Uvidíme, jak se bude vyvíjet dál. Je možné, že někdy s těmito prodejnami pokryjeme republiku, ale jisté to není. Ta myšlenka byla taková, že bychom chtěli mít alternativní prodejní kanál k supermarketu a mít ho ve vlastních rukou a nemuset být odkázáni na to, co vyjednáme v tom souboji každoročním a někdy i dvakrát ročním. Jednat s marketama, to je zábava. Tady je, samozřejmě ty prodejny mají nějaký svoje společné prvky, konkrétně interiérové. Pak je tady další věc, a to je franchisový koncept Bernard Pub. Momentálně jsou v provozu 3 tyto puby, všechny 3 jsou zatím v Praze, a my s tím konceptem nikam nespěcháme. My jsme si řekli, že to musí mít nějaký prostě přirozený potenciál k tomu, že se to vyvine a že to vznikne. No a protože ten první, který je asi 3 roky na trhu, byl velmi úspěšný. Pro vaši představu, v průměrné hospodě se dneska ročně prodá asi 60 hektolitrů piva. Tady v těchto pubech prodáváme ročně asi 600 hektolitrů piva, takže desetinásobek. No a celý ten koncept není o tom, že by tam byly nějaké tvrdé cíle, že tento rok chceme otevřít dalších 15, další rok 30 a podobně, ne. Je to tak, že klíčem k dalším pubům je najítí kvalitních partnerů, kteří budou schopni a budou rezonovat s firemníma hodnotama, jak jsme je před chvilkou probírali. Protože stačí jeden špatný partner a pokazí nám pověst, nebo bude nám ji kazit, než to zarazíme. Takže momentálně jsou ty 3 puby 3, další 2 se staví v Praze, další v Chomutově, už je dohoda v Českých Budějovicích, určitě se budete ptát na Brno
až najdeme v Brně seriózního a kvalitního partnera, tak bude i v Brně. Řeknu zhruba tolik, že momentálně těch zájemců o Bernard Puby, kteří se hlásí, je asi 30 z republiky a i ze Slovenska a tak dále. Takže toto je zajímavá věc. Říkám, nejde nám o kvantitu, jde nám o přirozený vývoj a věřím tomu, že ten koncept je velmi úspěšný. Tady je pár ukázek míst, kde se čepujeme na tančícím domě a tak dále. Café Louvre v Praze a podobně na Ještědu, na Pradědu. Co vnímám jako velice důležité a velice pěkné, že v poslední době se ti lidé, ti majitelé těch exkluzivních míst ozývají sami. Že prostě v době, kdy, jak jsem zmínil, ti hospodští jsou pod neustálou nabídkou obrovských peněz. 500 000 korun za já nevím, řekněme 200-300 hodnotu hospodu ročně, 200-300 hektolitrů, není žádná výjimka. No a my ty peníze dneska nedáváme hospodským a přesto se hlásí někteří sami a z takovýchto míst, takže to mě těší o to víc. No, tady vidíte, jak se vyvíjela lahev od původní NRV lahve, jak se vyvíjí tvar etiket. Tady vidíte vlastně ty lahve s patentním uzávěrem. My jsme jediný pivovar, který je dodává na trh plošně. Zajímavé bylo to rozhodování o tom, jestli do toho jít nebo ne, protože to bylo v době, kdy jsme neměli peníze a ta investice stála asi 8 milionů korun. Museli jsme překopat lahvovnu, museli jsme nakoupit lahve z Německa, bedny. Jsem si vymyslel někde, že budeme mít dřevěné bedínky, takže nám to vyráběli v Turnově před Vánocem a na podzim. A to byl jedinkrát, když jsem v té době jsem ještě vyjednával s těmi řetězci sám. A to bylo jedinkrát a poprvé, když jsem přijel na centrály supermarketů a nebavil jsem se s nima o ceně. Já jsem jim oznámil, za kolik to budem. Já jsem se jich zeptal, jestli to chtějí. Oni řekli, že ano. A já jsem jim oznámil, za kolik to budeme prodávat. A to bylo skutečně jenom jedinkrát. No a když jsme to, oni řekli, pokud se to bude prodávat, dali jsme to na trh a ten zájem byl takový, že Němci nám nestíhali dodávat lahve, v Turnově nám nestíhali vyrábět dřevěné bedínky a podobně. Takže my jsme nakonec jsme v tom Turnově, v té stolárně, jezdili jsme tam a motivovali jsme ty lidi té cizí firmy, aby chodili o víkendech vyrábět bedínky a podobně. A ještě jednu perličku, ta lahev, ono to byl risk, protože lahev, záloha za lahev, jak víte, jsou 3 koruny. Tehda ta lahev, dneska my ji zálohujeme 7 korunami, ale tehda, když to začínalo, tak byla záloha 15 korun. Takže bylo to celkově riskantní, těch 8 milionů korun, které jsme do toho investovali, byly v té době pro nás obrovské peníze. Ale co na tom bylo hezké, že ta lahev na trhu chyběla. A spousta lidí si ji chtěla nechat doma, na slivovici, na malinovku a na podobné věci. No a takže my jsme dodávali na trh, ty lahve se nám nevracely. A tím, že ta záloha byla 15 korun, ale nákupní cena z toho Německa byla 10 korun, tak my jsme na jedné nevrácené lahvi vydělali 5 korun. Na hektolitr to bylo 1000 korun a bylo to asi 5x víc než z piva. Takže ono, říkám, byl to obrovský risk, ale nakonec se ukázalo, že to byl hezký risk. Pak se samozřejmě postupně ten trh nasytil a tady tento benefit, nebo ten efekt už přestal fungovat. Dneska naopak, tím, že zálohujeme tu lahev 7 korunou, tak zase za každou nevrácenou lahev proděláváme, ale prostě tehdy to bylo úžasné a moc nám to pomohlo. Máme vlastní set pivních sklenic, které navrhoval sklářský designer a architekt Ronny Plesl. Redesign loga v roce 2011, takový jemný.
Tady vidíte, jak se vyvíjela ta lahev s patentním uzávěrem, kdy úplně vlevo je ta první německá, pak už jsou lahve, které si necháváme vyrábět v Kyjově, v Česku, na Moravě teda, s embosem plastickým, je tam Bernarda, je tam, ano, 1597 letopočet založení. No a postupně vidíte i, jak se měnil tvar a redesign etiket. Tady vidíte vlastně sortiment jako takový. Zajímavé rozhodnutí jsme udělali v loňském roce, že veškerá naše piva, která dodáváme na trh, budou v obou verzích, jak filtrovaná, tak nefiltrovaná a v lahvích kvasnicová. Takže vy máte možnost jakýkoliv druh našeho piva si koupit, buď klasicky filtrovaný, anebo s kvasnicema. A zároveň jsme se... Kolega říká, že vám to mám vysvětlit. Víte, rozumíte, nebo ne? Tak filtrované pivo je takové to čiré pivo, přes které je vidět. A nefiltrované je takové to kalné pivo. A ty kvasnice zůstanou vevnitř a tím pádem to pivo chutná trošku jinak, je chuťově plnější, zajímavější, je tam víc vitaminů a podobně. Takže to je ten hlavní rozdíl. A udělali jsme zároveň podobné rozhodnutí, které spíše padá do marketingu než do čeho jiného, že veškerá naše piva jsou, když říkáme desítka, tak 90% pivovarů dneska pod pojmem desítka prodává, jako výčepní pivo prodává devítku. My jsme se rozhodli, že každé naše pivo, když řekneme desítka, tak bude mít 10,4. Jsou to prostě stupně, objemové stupně zkvasitelných látek, které jsou v tom pivu obsaženy. To není alkohol. Alkohol je tam zhruba 4%. Ale vždycky dodáváme na trh piva, která mají vyšší stupňovitost, než deklarujeme. Přišli jsme na trh s černou lavinou, to je pivo typu Guinness. Tady je ta dřevěná bedinka, jak jsem o ní hovořil. No, pak takové ty elgrácky, kdy... víte, já jsem... V té době jsme spolupracovali s jednou reklamní agenturou, která se dneska jmenuje Havas. Tehdy se jmenovali Euro ARCG, je to jedna z největších reklamek v Evropě. A spolupracovali jsme s nima ne proto, že jsou největší, ale proto, že když za náma přijeli, my jsme dělali výběrové řízení, tak vesměs ti lidé z těch reklamek přijeli v oblecích a jejich hlavní otázka byla, kolik máte roční mediální rozpočet. Když jsme jim ho řekli, tak jsem cítil, jak ten zájem ochladl. A pak přijel Havas, nebo tehda Euro, v té době to byl kreativní ředitel, který se jmenoval Dejan Steinberger, byl z Bělehradu, byl to fajn kluk, fajn člověk a ten se neptal na peníze, ale vytáhl na stůl pár kreativních konceptů a bavili jsme se o tom, jestli spolu rezonujeme nebo jo, nebo ne. A my jsme, nebo jo, protože my jsme rezonovali. Takže jsme do toho spolu šli a až do té doby jsem si vůbec nedovedl představit, že bych působil v reklamě na vlastní produkt. Protože jsem měl problém s tím, jako někde, jak to bývá v reklamách na pivo, že se říká chuť taková, maková, že bych to měl nějak chválit. Děkuju. Až potom jednou Dejan přišel no já nevím, kde to tam máme zase. Jo, to máme v reklamě, mi říká Zdenda, tak já se k tomu pak vrátím. A já vám to řeknu. Přišel s tím, že jsme uváděli na trh nealko pivo a on přišel s takovým tím, s tím holohlavým Bernardem se špičatýma ušima a že Bernard s čistou hlavou. Tak jsem nejprve ho vyhodil a v zápětí jsem to dal na billboardy a na etikety. Ne, ono, mi bylo jasné, že ten fór je silný a že to bude fungovat a udělat si ze sebe legraci, proč ne, to není žádný problém. No a jenomže, to jsem ještě netušil, co se pak z toho vyvine, to vidíte tady, takové ty
takové ty různé limitované edice a různé další koncepty. Máme pod marketing zahrnuté inovace. My jsme byli první, my jsme vůbec začali pozdě s nealkopivem, to bylo v roce 2006, ale jako první jsme otevřeli ten segment těch ovocných piv, to byla švestka a višeň. Mimochodem díky těm dvěma inovacím jsme prožili krizi naprosto bez poklesu. Celý pivní trh se propadl za tu dobu asi o 18%, my jsme neklesli díky těmhle dvěma inovacím. To je, jako být včas připravený na inovaci je hodně dobré. A zase, když jste moc brzo, tak vám to zase nic nepřinese, protože lidi vás nepochopí. Řeknu příklad, kdybychom třeba s Alem, který teď je jako naše hlavní novinka od podzimu, kdybychom s ním přišli před 10 lety, tak to bylo ztracené, naprosto. To je jenom poznámka k tomu. K marketingu patří samozřejmě další takovéhle věci, různá balení. Tehdy zase, nebylo, není to kam dát, tehdy jsem se děsil, že by volby mohl vyhrát pan Paroubek, který na mě působil diktátorsky. A doslechl jsem se, že študáci by dali jemu, když to tak zjednoduším, asi jenom 6%. A říkal jsem si, tak je pojďme pozvat k volbám, že? Vás pozvat k volbám. A říkal jsem si, no ale jak? Vždyť všichni budou mít buď po maturitě a pojedou to slavit někam na chatu a vykašlou se na volby, že? No, tak mě napadlo, dáme pivo. A udělali jsme to tak, že každá třída maturitní, která poslala papír, čestné prohlášení, že aspoň 80% těch lidí, 85% těch lidí, že půjde volit, tak dostanou bečku. A samozřejmě, jak budou volit, to už je jejich věc. Do toho my jsme jim samozřejmě nemohli kecat, ani nechtěli kecat. Ale vycházel jsem z toho předvolebního průzkumu. No těch beček jsme nakonec, my jsme původně vypsali tuším 250 beček, a pro vysokoškoláky to, protože vy studujete individuálně, tak jsme zase řekli za čestné prohlášení, že půjdu volit, jsme dávali bednu piva. Takže nejprve to bylo 250 beček a tuším 1000 beden piva. Okamžitě se nám přihlásili sponzoři firmy. My dáme 100 000, my dáme a takhle. To se hnulo. No nakonec jsme vydali 1000 beček piva. Takže vlastně 1000 maturitních tříd bylo volit. Jako, samozřejmě to je bez kontroly, to je jenom, ale zase já věřím, že když někdo řekne jo, takže třeba jich nebylo 85%, ale třeba 75%. No a vydali jsme skoro 5000 beden piva. Pravda je taková, že pan Paroubek tehdy premiérem nebyl. Ono, dneska je to, víte co, už je to dávno pryč, ale jsou to, člověk cítí, jestli někdo je přínosem, není. Jsem to tak cítil, že není. Zajímavé bylo, že česká média o tom téměř nepsala. A z několika důvodů. Zaprvé u nich málo inzerujeme a bohužel média jako taková, nedělejte si iluze o nějaké skutečné nezávislosti. Těch je, nezávislých médií je pár. A velmi často je tam ta ekonomická vazba. Oni píšou o tom, kdo u ní hodně inzeruje. A druhý důvod byl, proč o tom málo psali, že měli strach. Zajímavé bylo, a to nás obrovsky potěšilo, že třeba o tom psal Herald Tribune a další noviny ve světě. Podtitulky Zachrání pivo českou demokracii a podobně. Do marketingu jsme dali i třeba tady tenhle moment. David versus Goliáš. Prazdroj nebo SAB, South African Breweries, vylepili billboardy, na kterých bylo Birel, chutí převyšuje ostatní. Drzé, že? No pro mě, mi se to teda drze zdálo hodně. Takže jsem napsal generálnímu řediteli plzeňského prazdruje dopis, ve kterém jsem je vyzval na chuťový souboj. Nešli do toho. Tak jsme jim tam,
Jo, pak udělala Mladá fronta Dnes takový test, no a dopadlo to tak, že oni skončili osmými první, ale to nepřeceňuj. To bych rozhodně nepřeceňoval, protože každá degustace může dopadnout jinak, ale jenom shodou okolností. No a ještě tam máme založení nadačního fondu proti korupci, což zase není o marketingu jako takovém, spíš, že jsme to tam chtěli uvést a nebylo to kam jinam dát. Ale pokud byste se skutečně chtěli bavit o marketingu, jakože předpokládám, že chcete, tak já jsem nikdy žádný marketing nestudoval. Jsem vystudoval v Žilině silnoproudovou elektrotechniku v dopravě. A když si jednou za, nevím, za půl roku, za rok, když o nás se zmíní třeba Marketing Media, odborný magazín, tak je to vesměs kritika. Vesměs je to kritické. A nevím proč teda je to kritické, protože pro vaši představu, já jsem si vloni nechal po dlouhé době vytáhnout, jaké máme mediální náklady. A vyšlo z toho tolik, že mediální náklady máme 1,9 za posledních 10 let průměr 1,9% obratu, takže skutečně minimální, ale jak jsem říkal, ta značka dneska, zase už jsme si dlouho nenechali dělat průzkum, ale vždycky jsme byli v těch průzkumech v top 10, bývali jsme na 8. místě, s tím, že jsem přesvědčen, že za posledních pár let jsme poskočili o pěkných pár míst dopředu, ale momentálně nemám potřebu si nechat dělat průzkum, protože to cítím a cítím to hlavně na prodeji a na celkovém zájmu o pivo. V posledních 2 letech trh s pivem stagnuje a to jenom díky tomu, že piva se prodávají s obrovskýma slevama. Prodávají se i v takových nechutnostech, jako je plastová lahev a podobně. A my jsme předloni rostli o 9% a v loňském roce o 14,5%. Tady mi Zdeněk ukazuje výsledky, já nevím, jestli už o tom můžeme mluvit. Asi, a proč ne? Máme zprávu, každoročně se koná novinářská anketa, letos tam, myslím, hlasovalo asi 300 novinářů, kterou značku piva považují za nejlepší. A tady Zdeněk ukázal ty výsledky, ono to ještě teprve bude v médiích, ale vyhráli jsme to. Děkuju. Jinak děkujeme srdečně, jinak Zdeněk je PR manažer roku, abyste věděli, a má na starosti, kromě jiných věcí, i média. Já už jsem hovořil o magazínu Vlastní cestou, je to magazín netradičního formátu, ryze autorský, vyrábíme ho v 5 lidech, je to čtvrtletník, náklad má 30 000 výtisků a je to zase způsob naší komunikace, je to náš marketing, protože o nás se tam píše, ale velice málo. Tam toho není, to není prostě tak, že by to bylo zahlceno informacemi o nás. Tady třeba byl jeden marketingový nápad, to byly polepy zadních skel automobilů za bečku piva. Těch aut po republice jezdí, tuším, asi 1300. Kamiony. Tady vlastně Facebook je pro nás dneska komunikační kanál. A e-shop. O tom už jsem hovořil, to jsou ta nefiltrovaná piva. Vyrábíme kromě jiného bezlepkové pivo pro celiatiky. No a každý rok, v loni to bylo 20. rok, pořádáme Bernard Fest v Humpolci.
Teď nevím, to je program na, to je ten novej. Takže tady jenom pro vaši představu, bude to 19. a 20. června, tady máte představu o skupinách. V loňském roce jsme měli trošku strach, protože to bylo naprosto plné. Takže letos jsme už stanovili omezený počet prodeje stupenek a podobně. No a velice zajímavý moment pro marketing je Den Bernarda. My jsme ho doposud dělali 2 roky. Tyto billboardy jste asi zaregistrovali, protože jich viselo v Česku i na Slovensku asi 1000, takže byly vidět hodně. No a spočívá to v tom, že na každé hospodě, nebo téměř na každé hospodě, kde se čepuje naše pivo, ten den je pivo za 10 korun. My to pivo vydáváme těm hospodským zdarma. A těch 10 korun je tam proto, aby oni z toho měli aspoň nějakou marži. Aby ten den nečepovali zadarmo, že? No a pro vaši představu, v loňském roce jsme takto vydali asi 4 000 hektolitrů piva. Když to přepočítáme na kamiony, tak kamion má 120 hektolitrů. Takže bylo to kolik? 30 kamionů piva zhruba. Takže poměrně zajímavá akce. Smyslem toho je, ne aby se všichni opili, oni se stejně všichni opijou, ale smyslem toho je prostě oslavit, pobavit se. Já jsem viděl podobnou akci v Dublinu, kde Guinness dělal Arthur's Day a bylo to úžasné, mě to inspirovalo a prostě udělali jsme to taky. Letos bude 3. ročník, bude tam jedna změna, nebude to 20. srpna a to proto, že v srpnu to je léto. Ti hospodští mají narváno, nebo narváno, to je hlavní sezona. I pro nás výrobně z technologických a kapacitních důvodů je to prostě největší zátěž, logisticky a tak dál. Takže jsme se rozhodli, že Den Bernarda přesuneme ze srpna na říjen. To je jediná změna, ale jinak bude. Samozřejmě v rámci toho dne probíhá fotosoutěž a takové různé věci, ale to klíčové je, aby se lidé bavili. No a tady vidíte poslední novinku, kterou jsme toho 20. srpna představovali, to je Bernard Bohemian Ale. Je to pivo naprosto jiné, řada z vás ale zná, je to pivo svrchně kvašené. My jsme teda zvolili, inspirovali jsme se Belgii, a zvolili jsme pivo ale belgického typu. Pro vaši představu, co ještě ho neochutnali, má 8,2% alkoholu, takže taková drobná rada, přistupujte k němu s jistou pokorou. Už jsem viděl pár lidí, kteří to začali pít jako normální pivo a po chvíli byli nepotřebě. Samozřejmě, vidíte, že to má i svoje bedínky a tak dál, prostě chtěli jsme to totálně odlišit. Propagace na kamionech. No a tady toto, co vidíte, to je takzvaný princip rotující pípy. Vymysleli jsme to, nebo budeme to realizovat teď, a to proto, že řada druhů piva lidem chutná, třeba ta černá lavina. Ale problém je ten, že když to dáte na čep do konkrétní hospody, tak třeba 3 týdny se to pije hodně a pak to jde postupně dolů, protože Češi jsou zvyklí hlavně na světlé pivo a najednou se ten druh piva, on by ho vlastně ten hospodský nestihl čepovat, i když mu to budeme dodávat v malých sudech. A postupně to pak z těch hospod zase mizelo. Takže my máme hodně druhů piva, máme 14, máme, jak jsem říkal, každý druh piva, jak ve filtrované, tak nefiltrované verzi, máme jantarová piva a tak dále. Takže jsme vymysleli tento princip té takzvané rotující pípy. A ten bude spočívat v tom, že ten daný týden, nebo třeba 14 dní, bude na čepu třeba lavina, nebo ale, nebo prostě ta daná specialita. Jinými slovy, používáme k tomu ten známý princip těch pinapek. Každý ten druh piva bude mít svoji holku. A má to tu výhodu, že vlastně tím pádem v těch našich restauracích nebo v hospodách restauracích s naším pivem budete mít možnost ochutnávat různá piva. Dříve jinak to možné není.
tento princip to umožní. Takže tady třeba vidíte ty vizualizace pro ale a pro fríčko a další tam Zdeněk nedal. Tak to uvidíte je postupně na Facebooku. Jo, prosím vás, k marketingu pár dotazů a pak mám ještě reklamu. Tak nějaká otázka k marketingu? Tak já bych vzal... Tak, tam prostřed. Tu reklamu pak proběhnem, to je taková zábavná. Dobrý den, já bych se jen zeptala, že ten den Bernard se vlastně slavil, že jo, 20. jako 8. na svátek Bernarda, jestli teďka to nepřijde o nějakou takovou jako pointu. No, bude to na moje narození. Tak to už šuma. Pointa. Tak, ještě tamhle vzadu otázka. Dobrý den. Mě by zajímalo, jak probíhá ten proces toho vzniku nových piv. Jako, kdo to rozhoduje, uvaříme tohle, neuvaříme tohle. A pod otázka k tomu, co takhle nějaká IPA neuvažujete? Díky. Ten proces je vždycky tak, že se někde inspirujeme. Protože vy víte, že, nebo nevím, jestli víte, ale to, co my Češi nazýváme pivem, je typ piva spodně kvašeného, je to ležák. A spodně kvašeného, že ty kvasinky při kvašení si sedají na dno, proto spodně kvašené. My máme třeba na Varně plakát takový strom těch pivních druhů. A ležák, tam je jedna větev. To je pro vaši představu. Pak jsou ale, pak jsou stouty a pak prostě těch druhů piva na světě je celá obrovské množství. Takže víceméně je to o tom, že třeba v Belgii jsme se inspirovali ovocnýma pivama, a proto vznikla švestka a vyšeň. Akorát s tím rozdílem, že v Belgii ta piva byla alkoholická a my jsme byli přesvědčeni o tom, že v Česku by to lidi těžko akceptovali, takže jsme to udělali na nealkoholickém základu. To je jenom poznámka pod čarou. A další třeba bezlepkové pivo, no tak to se nabízí, že jo? Tak víme, že jsou celiatici, víme, že jich je, není úplně málo. Další lidé se začínají o výživu zajímat, hlídají si, co jedí, co pijí. Takže prostě takhle vzniklo celiatické pivo nebo bezlepkové pivo. Nevím, třeba Jantarové nealko. V té době na trhu nebylo, byli jsme první. 3 roky po nás to začal dělat Birel a tak dále. Takže je to vždycky otázka nějaké inspirace někde a nacítění. My neděláme žádné velké průzkumy, to moc nefunguje. Ale nacítění se, jestli prostě to má šanci, jestli to lidem bude chutnat nebo ne. Takže to je na tu první část otázky. Ta druhá, jak to vzniká? No vzniká to tak, že když už ta myšlenka je, tak vesměs potom společník, který Pepa Vávra, který je sládek a který vaří pivo, tak prostě si s tím začne někde hrát. Začne si to míchat, spolupracuje s laboratoří. My máme každé pivo, které jde z pivovaru ven, projde degustační komisí. Takže když už pak jsou nějaké vzorky první, no tak si to odegustujeme a řekneme si, mohlo by to jít tímto směrem, toto dáme na bok, to je k ničemu. A prostě, když už ten směr je, tak pak se to ladí, až se to doladí. Konkrétně třeba švestka, když vznikala, tak tam byl záměr mít třeba nealko pivo s příchutí, řekněme, citronu. Úplně jinam to šlo. A bylo míněno světlé nealko pivo. No a jedna z těch zkoušek, které úplně tak někoho napadlo, že zkusili vzít jantarové nealko pivo a dali do toho švestkovou šťávu. No a najednou jsme řekli, že to je skvělé. Takže vzniklo to skutečně tak nějak, dá se říct, bez nějakých... Nemáme, prosím vás, proto nějaká přísná pravidla, přísné procesy. Je to skutečně záměr a zkoušíme. Takže jestli takhle stačí. Tak, já bych vzal ještě jednu otázku z internetu. Jaké jsou vaše marketingové plány do budoucnosti? Vybudovat kultovní značku piva. Dobře, tak jo. A děkuju, můžete pokračovat dál. Teda. Kultovní značky znáte. Zippo, Harley. Ale
to nebyl žert, jako to skutečně tak cítíme, že značka piva má být jinou. Má to být značka, která prostě je o něčem jiném. Jinak máte, přijete do marketu a nevíte, čím se ta piva liší, že jo. Ale samozřejmě není to jenom o značce. Je to o tom, aby ten obsah byl v souladu s tou značkou, aby prostě vevnitř byla maximální možná kvalita, maximálně zajímavá chuť a vůně a aby ta značka s tím rezonovala a byla výjimečná. Možná k té reklamě teda. Tak, to byly vlastně, potřebovali jsme zpropagovat ty lahve s patentním uzávěrem, takže hledám práci Plzeň a okolí, to jsme si zase museli trošku píchnout do Plzeňáku a pak se oběsil. Tady bylo zajímavé, zajímavé bylo to, že třeba tehda jedna paní z české marketingové společnosti, když jsem na Konopišti přednášel tady o tomhletom, tak se mě zeptala, a vy si myslíte, že toto někdo pochopí? Já si myslím, že jo, že to chápete. Aspoň ty úsměvy mi to tak... No, pak... Pak přišel, a to, když jsem vám povídal o Dianovi Steinbergerovi, jak prostě přišel a položil na stůl pár konceptů, tak toto byl první z nich. Svět se zbláznil, držte se. No a tehda oni měli vymyšlené takové koncepty nad, jakoby globální. Vy je pak uvidíte. A já jsem říkal, Diane, fajn, ale my potřebujeme něco aktuálního, nejlépe tady, teď, z Česka, tady a teď. No a tehda byl první ročník Českohleda Superstara Anička Dajdou, že? Ta prostě utřela úplně všechny. Ondřeje Hejmu jako předsedu poroty totálně poslala někam, že ona neuměla zpívat, neměla hudební sluch, neuměla anglicky a ráčkovala. A když to odzpívala, tak nebylo z toho poznat, že to je Dajdou, že? A on jí říká, a vy si vážně myslíte, že byste mohla být českou superstar? A ona říká, a proč ne? Ale já si z toho nedělám legraci, já zase na druhé straně obdivuju to, jak byla svoje a jak prostě se nebála předstoupit před kamery a vystřihnout tam to, co vystřihla. No ale okamžitě měla fankluby, okamžitě prostě webové stránky študáci zakládali a tohle. No a nás napadlo, že to je přesně ten moment, svět se zbláznil, držte se. Pak nastal ovšem problém ten, že televize Nova prohlásila, že když půjde do té reklamy, že ji zničí. A jenže oni to měli vymyšlené pro ty vítěze. Je nenapadlo, že by předsedkyně nebo generálka Hvězdné pěchoty se mohla stát takto slavnou. Takže to jenom, proč vás tím obtěžuju? My jsme museli zapojit okamžitě právníky. Právníci to analyzovali, zjistili rizika. Pak jsme Aničce dali garance, že kdyby jí ta Nova žalovala, že ji budeme zastupovat, že jí zaplatíme pokuty a tak dále. Prostě a do týdne to viselo. Od vizualizace, nákupu ploch, výroby billboardů, do týdne to viselo. No nakonec i na Nově přišli k rozumu a zjistili, že to je synergie, že to je výhra, že jim vlastně děláme reklamu taky, no a žádnou žalobu nepodali. Ale je pravda, že pro vaši představu, ty billboardy visely v dubnu roku 2004. Vy si to pamatujete v roce 2015. Okamžitě toho totiž taky byly plné noviny. Tehdy ještě spontánní PR fungovalo. Dneska prostě po vás pes neštěkne. Ta média už jsou fakt na jiných principech. Takže tím se ten reklamní efekt maximálně umocnil. No a pak přišla ta globální témata, co měla reklamní agentura připravenou. SARS, svatba s rouškama, pak byli dětští vojáci, kontroverzní téma, kdy nám kdekdo nadával, že to zneužíváme, ale my jsme byli proti. No a tak, abychom to odlehčili, tak další měsíc jsme tam pověsili českou realitu. Zase už je to 10 let, už je to úplně jinak. Pánové jsou džentlmeni, že?
Jo, a Zdeněk mi správně napovídá, že už máme poloviční bedinky, holky. Další témata. Tady toto téma, to byl ten zásah na CzechTechu, jestli si to ještě pamatujete, jak tam pan Paroubek vyslal těžkohoděnce na CzechTech. Sranda na tom byla tady toto, že to třeba vyvěsili policajtům přímo na stanici, tak jsem chvilku měl strach, jak co na to řeknu, až mi zastaví, ale ti byli úplně v pohodě, policajti, děkuju. A pak byla ještě druhá sranda, že ten klučina, co tam je skrvavený, tak ten potom po nás chtěl peníze, že jsme bez jeho souhlasu ho dali do reklamy. Tak jsme mu nakonec dali ještě 40 tisíc. A ještě třetí sranda byla, že vlastně jeho právník byl pak partner fotografky, se kterou děláme celou dobu vlastní cestu. Takže to je, prostě ten svět je zajímavý někdy, že se tak různě potkává, propojuje a tvrdím, že náhody moc neexistují. Tady byly odposlechy. Zase, jo, vždycky to bylo, tahle kampaň byla náročná na právní posouzení, protože ze začátku nám právníci říkali, nesmíte, nesmíte, nesmíte. A já jsem říkal, hoši, běžte někam, na to vás nepotřebuju. Já potřebuji vědět, jak to můžeme udělat, abychom to mohli zveřejnit. A oni postupně se to naučili a dneska jsou, bych řekl, úplně jiní, ti naši právníci. Jsou takový jako prostě pružní a trochu free a přitom jsou profíci, nepustí nás do úplných věcí, kde by nás mohl někdo totálně zničit. Tady k tomu ten policajt měl nejprve moc široký, ten knír vypadal jak tehdejší policejní prezident, tak to mělo být, jenže tam mě nepustili, tak jsme ho zužovali, pak zase říkali, že je moc úzký, že to tak... Prostě, že nakonec to dopadlo takhle, no. Ale jeden příklad, kdy už skutečně ty billboardy málem visely, ale večer předtím, než to, už to bylo v tiskárně ta data, tak někdy v 8 večer mi volal právník a říkal, zastavte to. A to bylo tehda, si pamatujete, hlavně chlapi rozhodčího Kolinu. A jak nás tehda na jedno mistrovství Evropy víceméně zaříz. No a pak bylo, to bylo 4 roky poté a my jsme chtěli dát na billboard toho Kolinu, jak píská ty naběhlé žíly, tu holou hlavu a chtěli jsme tam dát slogan Češi, držte se. No, no a už to bylo prostě v tisku a oni pak nám zavolali, zastavte to. Oni totiž nejprve řekli, jo, to je dobrý, jenže pak jim došlo, že je to v rozporu, že on byl členem UEFA, FIFA, nevím, všech těch asociací mezinárodních a on vlastně jako takový nesmí vystupovat v reklamě na alkohol. Takže tehdy se mohlo stát, kdyby jsme to pustili ven, že jsme sice byli možná nejslavnější malý pivovar v Evropě, ale taky by nás to mohlo položit. Takže tehdy jsme to stopli. No, pak byla smutná témata spolupráce socialistů s komunistama. A to už je zase hodně roku a paměť jakoby neexistovala. Prostě to, co bylo v roce 1948, tak dneska už lidem zase připadá normální a tak dále, a tak dále, a tak dále. No a protože tohle téma už mi přišlo, že se naše značka příliš dotýká, příliš spojuje s negativníma tématama, příliš se spojuje s politikou, tak jsme řekli, přerušíme tuhle kampaň a začali jsme kampaň Pivo jako šperk. Tu kampaň nebo ty motivy používáme dodnes, používáme je na různých třeba taškách nebo multipacích a podobně. To je taková kampaň, která vlastně, to ani není kampaň, že? No a pak už přišlo to, o čem jsem mluvil, ušatý netopír. To byl jeden z mailů, jako máte výborné nealko, a co dělá na těch etiketách ten ušatý netopír? A to se vždycky, to jde nejprve ke Zdenkovi, tak ten se vždycky baví jako první. Jo. A pošle to na all, zavináč Bernard.
Oh, teď jsem tady něco. Jo, pak byl... Tmá, no. A teď jedete autem, že? Na stráži proti Europivu, to je tam ještě xkrát v různých motivech a to budeme používat stále, protože Europivo, to zase nechci na to téma, to bychom tady byli hrozně dlouho a nechci přetahovat, ale Europivo to není nekvalitní pivo, to je prostě to, co dělá naprostá většina těch velkovýrobců s cílem maximalizovat zisk. Tam pivo nevaří sláci, já to tak trošku vždycky paroduju, ale ekonomové. Takže pokud jste ekonomové, tak nevařte pivo. A nebo si ho vařte pro sebe doma jako homebreweri a bavte se tím. Ale jako když to začne někdo vařit v milionech hektolitrů a vaří šeť a průměr, to pak už je to problém. A to se stalo v tom Holandsku a bohužel se to děje ve velké většině vyspělých zemí světa. V kategorii ležák hlavně. No, pak byl tady zrovna u Brna zase. Na návštěvě papež a někdo vymyslel, že na celý den zavře D1, že tam bude parkoviště, tak jsme tu obíšku takhle olemovali těmahle billboardama. A to já nemám nic proti papeži, ale ta blbost zavřít D1 mi přišla dost velká. Reklama na švestku, jsme udělali soutěž o nejkrásnější čistou hlavu, ti vítězové pak měli svoje etikety, měli svoje billboardy. Tady zase je, takhle vlastně se vyvíjí ten motiv na stráž. Dneska visí 3 v republice, to stačí 2 u Humpolce a 1 mezi Ostravou a Opavou. Ale už mám nápad, jak to rozšířit dál. Potom zase doktoři vydírali, že když jim nepřidají, já nevím, o kolik víc peněz, takže odejdou. Takže to bylo víceméně... Děkujeme, odejděte, no tak jsme udělali tenhle ten billboard. Tam zase si stěžovali ve svazu, že porušujeme etické principy reklamy na alkohol, že tady jako máme pivní láhev v kapačce, takže naznačujeme, že by snad mohla pomoct, což je v rozporu. Ona pomůže, že? Mnohdy po ránu. Jestli si ještě pamatujete před pár lety ten zásah v České televizi kvůli Karlu Rožánkovi a jednomu utajenému papíru, už si to ani moc nepamatujete. Tehdy obsadilo Českou televizi těžkohoděnci, no. Výborný. No a jsme u toho mého oblíbeného plastu. Takže první kampaň byla dneska z petky, zítra z tašky a pak jsme trošku ještě to rozvinuli, doba plastová. No a toto byla jenom facebooková kampaň, kdy Evropská unie zakázala ty tradiční nebo klasické žárovky, tak Tomáš, náš marketingový ředitel, dal nejprve tu první, nesmutněte nad koncem žárovek, Bernard chutná skvělý při svíčkách. No a týden na to dal pokračování i po tmě. No jenže nějak si nevšiml, že mezi tím začala metanolová aféra. Přísahám, že si nevymýšlím. Fakt to tak bylo. Tak. Pak jsme se znovu vrátili k té kampani Svět se zbláznil, to byl slavný odchod pana prezidenta a jeho amnestie. A to mi nedalo prostě. To nebylo nic jiného, než zametení skutečně lumpáren a korupce pod koberec. No a zajímavé bylo, že tenhle, jak jsem říkal, že to trvalo tak týden od nápadu po vylepení billboardu, tak tenhle nápad byl hned po novém roce, že to bylo těsně tohle. A nápad jsem dostal v pátek. V sobotu jsme jeli do Kitzbühelu lyžovat, takže na každém druhém parkovišti jsem zastavoval a konzultovali jsme ten vizuál a v pondělí visely první billboardy. Takže jsme to zvládli teda za víkend. Tak byla billboardy na Kvasnicovou 10, pivo dobré majitel Magor, reklama na knihu.
Tady jen... nic. Toto byly ty loňské billboardy na Den Bernarda. A teď vlastně jen přehršel témat na ale, protože tady se nabízí ten krásný, to krásné využití toho slůvka ale, nebo ale. Pište ale, čtěte ale a tak dále. Tady těch motivů je mraky, teď momentálně visí, že pomláska se visí. Pomláska se plete z osmi, ale jazyk už ze dvou. Jo, to vymysleli naše holky, abyste věděli. Že nejsme, že to nevymýšlíme my. Jako něco, jo. To jsme pověsili na vjezdu do Plzně, do Krušovic a do Nošovic. Akorát, že jsme měnili vždycky to město, že? A teď už mám vymyšlený motiv další a ten vám ještě neřeknu. Jo, toto, protože jsme na Slovensku taky a tam platí jazykový zákon, tak tam to musíme překládat. No a to je reklama. To je reklama až do dnes. Tak a já se zeptám nějaké otázky tady k tomu tématu. Já jsem se chtěl zeptat, ta hláška pivo dobré majitel Magor, to pochází odkud? Ode mě. Já vám můžu říct, jak to vzniklo. My jsme s nakladatelem diskutovali, byl jsem v autě někde v Praze a přemýšleli jsme, co dát na přebal, na zadní obálku, jak tam většinou bývají takové to, že někdo slavný si to přečet a doporučuje všem ostatním, aby to četli. Protože my jdeme vlastní cestou a už tak nějak patří ke mně, že si ze sebe dělám legraci, tak jsem říkal, tak tam nebudeme dávat tyhle chvalospěvy, ale zkusíme naopak na Facebooku najít takové ty hlášky, kdy se do nás někdo trefuje, že jo. Tam třeba byly takové, že pivo Bernard nepí a majitele nesnáším, je to vůl a podobně, že tam to vždycky něco najdete. A jedna z nich byla pivo dobré majitel Magor, takže jsme to dali na tu zadní obálku. No a v tom mi to seplo, že jsme říkali možná pár billboardů, tak říkám, no tak je to jasné, dáme tam tohle. No a to PŠ, to jsou iniciály toho autora, takže jsme to dali, zaujalo to, zafungovalo to, knihy se k dnešnímu dni prodalo asi 17 000 výtisků, což sice není kuchařka Ládi Hrušky, ale na české poměry je to bestseller. Takže je to, prodává se to krásně, takovou perličku. To PŠ samozřejmě nejsou jenom iniciály toho autora, ale takhle se jmenuje mraky lidí a například momentální šéfredaktor Forbesu se jmenuje Petr Šimunek a ten mi volal, Stando, říká, mě se všichni ptají, jestli jsem to řekl já, jo. Tak jenom, že jsme se bavili. Takže to vzniklo takhle, no. Tak, nějaká další otázka z publika? Vy jste zmiňoval na začátku, že jste byli tři společníci, kteří jste začínali. Bylo to automatická volba, že pivovar se bude jmenovat po vás, nebo jak jste k tomu dospěli a jak to prostě se vyvinulo celé? Vyvinulo se to, ono to spolu, obě ty otázky naprosto souvisí. My jsme skočili do rozjetého vlaku, spíš stojícího vlaku, ale snažili jsme se roztlačit, rozjet do toho pivovaru. Od rána do večera jsme tam byli a řešili jsme jeden problém za druhým a přespávali jsme právě u jednoho z nás, protože já jsem tam byl poprvé. No a ten třetí společník se jmenoval Ruda a po večerech, když jsme prostě, než jsme šli spát, tak jsme vymýšleli, jak se to bude jmenovat. Samozřejmě, že jsme nejprve vymýšleli všechny místní názvy. Nemohli jsme to pojmenovat tak, jak se to jmenovalo, protože to mělo pokaženou pověst, i když by se to nabízelo. Humpolec nebo humpolecké pivo. A to prostě v té době skutečně nešlo. No a takže jsme vymýšleli všechno možné, pořád nám to nějak neznělo. Až asi třetí večer, bez jakýchkoliv průzkumu a toho, Ruda plácil Bernard.
No a mi v té chvíli jenom proběhlo hlavou, že se to nemusí překládat, že to v cizím jazyce neznamená teroristickou organizaci, což bohužel u některých značek je. A že to snad nezní úplně blbě. Tak jsem se zeptal třetího společníka Pepy, jestli to pivo bude vařit fakt dobře. On řekl, že ho bude vařit tak, jak jenom umí, takže já jsem pak řekl, no dobře, tak se to tak bude jmenovat po mně. A vzniklo to vlastně, říkám, no, po večerech, po tři večerová diskuze. Prosím. Tak, já bych pouze před dalším dotazem dodal, že Petr Šimunek bude naším hostem příští týden. Tak ho pozdravte. Tak a viděl jsem tady ještě nějaké ruce nahoře, takže kdo má další dotaz? Tam vepředu. Dobrý den, pane Bernarde, Pavel Krejčík. Já mám dotaz, souvisí to možná trošku s tím předchozím a s tím, co jste ukazoval v průběhu, a sice jako otázka do budoucnosti, jak koukáte vy sám, případně jak třeba uvažujete do budoucna s vaší firmou. Ukazoval se tam ten graf toho tržního podílu, který je zatím opravdu jako oproti těm gigantům malej. Máte třeba nějaké limity nějakého správného růstu, nebo vůbec nějak koukáte do budoucnosti, ať už je to s předáním třeba někdy v budoucnu firmy a podobně, něco k tomuhle tématu. Děkuju. Rozumím, děkuju. Co se týče co dál, tak já už jsem uvedl, my jsme v centru města. Plocha je tam 1 hektar. Jenom připomenu pro uvědomění 2 čísla. Státní podnik 26 tisíc hektolitrů za rok v té době. My jsme v loni prodali 265 tisíc hektolitrů, takže víc než 10násobek na stejné ploše. A co dál? Jednak jsme přesvědčeni, že ještě jsme schopni dále tam investovat na tom daném místě. A za druhé, budeme samozřejmě se snažit získat další pozemky, a nejspíš, teď je to samozřejmě momentálně, je to v takovém procesu běhu, když to řeknu jednoduše, chtěli bychom na kraji města získat pozemek mnohem větší, mnohonásobně větší, než je ten pivovarský, protože jenom pro vaši představu, kromě toho, té plochy pivovaru, už dnes máme pronajato asi 8 000 metrů čtverečních skladových hal, kde skladujeme obaly a hotové pivo, připravujeme exporty a tak dále. Takže představa je taková, že získáme velký ucelený prostor na kraji města, tak abychom ani dopravní zátěží nezatěžovali více, než je nezbytně nutné centrum města. A tam chceme postavit tu, řekněme, expediční část pivovaru. Ale pro představu expediční část pivovaru, to většinou, pod tím se většinou myslí stáčírny, bývá u toho i filtrace a přetlačné tanky a samozřejmě sklady. No a to je tak nějak jakoby z toho technického úhlu pohledu, ale já v té vaší otázce cítím ještě více rozměrů. Především chci říct jednu věc. Já nevím, jaká bude poptávka po našem pivu za 5 let, za 10 let. Říkám, momentálně ta poptávka roste. A v době, kdy všichni brečí, hospodští brečí, pivovary brečí, nám to roste skutečně rychle. No a naší základní premisou, nebo jak to nazvat, je jedna jednoduchá věc. My budeme reagovat na poptávku. Je možné, že to bude mnohem větší pivovar než dnes, ale jednu věc vím jistě, že tu jednu věc nezměníme, a to je přístup ke kvalitě a ke způsobu výroby piva. Protože to je hrob. Kdybychom se začali dívat jenom po číslech a jenom po zisku, tak to můžeme pak se nazvat klidně třeba Heinekem. A to nechcem. A takže to je základní, bych řekl, odpověď na vaši otázku. My jsme tady nebrali, z něj ukazuje tu esenci značky, tam to je dost obsaženo, ale v podstatě my jsme se nebavili o exportu. Dneska exportujeme zhruba do 25 zemí světa a teprve jsme začali, protože my jsme se exportem začali zabývat až se vstupem do Evropské unie, takže a export trvá, než se rozvine. V loňském roce jsme už vyexportovali asi 1/5 naší produkce
A jenom za loňský rok export rostl o 44%, takže tam můžou být skutečně velké nárůsty a budou. No a takže, abych vám odpověděl férově na vaši otázku, já nevím, kde to má skončit, to neví nikdo, ale porosteme zřejmě, ale pokud porosteme tak, abychom vždycky, aby neplatilo to známé české, že na začátku byli dobří a teď už se zkazili. Když to řeknu úplně jednoduše lidově, jestli takhle stačí. Tak a my máme prostor pro poslední otázku. Tak. Dobrý večer, já bych se chtěl jenom v rychlosti zeptat, před chvilkou tam byl graf vlastně těch zemí, kam exportujete ty vaše piva. Pokud se nemýlím, tam na druhém místě bylo Rusko. Jak vás to zasáhlo, případně jestli vás to nějakým způsobem vůbec zasáhlo? Děkuju. Samozřejmě, děkuju. Zasáhlo nás to, takhle, on ten objem exportu za loňský rok do Ruska je asi 4 000 hektolitrů, což není dramatický podíl na naší celkové produkci. Ale je jasné, že naše pivo v Rusku bylo už tak, patřilo k těm nejdražším na trhu, mnohem dražší než Prazdroj a podobně. A samozřejmě teď, když kurz rublu, tuším k euru, se zhoršil asi o 65%, tak prostě to pivo se stává neprodejné, dá se říct. Takže momentálně to řešíme tak, že jsme těm našim exportním partnerům v Rusku dali výrazné slevy. No a hold, a sázíme na to, že buď se ta situace vyvine pozitivně a začne se to uklidňovat. Chceme zkrátka pomoct tomu partnerovi ten prodej tam udržet. I s tím, že na tom nebudeme vydělávat nebo budeme nějakou dobu prodělávat. To se ukáže. A když prostě ne, no tak hold, to nebude. To je taky možné. Protože ono, takhle to máte v životě ze vším. Jako lpět na něčem, že to, když si něco vysníte, jo, je dobré jít za svým snem, je to nutné. A na druhé straně je dobré být pořád ve vnitřku do značné míry svobodný. Tak a já bych si dovolil ještě úplně opravdu poslední otázku na závěr se slajdou. A jaké pivo máte nejraději? Dobré. Tak a pokud je to všechno, tak tímto já bych poděkoval našemu dnešnímu hostu. Prosím o potlesk. Já děkuji vám za pozornost a za fajn otázky a přeju vám v životě všechno dobré. Ať se daří.